Přeji vám hezké odpoledne. Vítám vás u dalšího dílu naší IMI Akademie. Tentokrát zajímavé téma hlučnost otopních soustav. Se mnou je tady kolega Vlastimil Brož, kterého tímto zdravím. Dobrý den. Kolega tady bude zase můj backup a bude odpovídat na vaše dotazy. Já myslím, že tohleto téma, které dneska bude, se přímo vybízí dotazům, takže neváhejte, pište nám do kolonky questions a kolega to pozbírá a na závěr se k tomu vrátíme. Já bych poprosil kolegu, aby si vypnul mikrofon a kameru. Já udělám to samé, kromě mikrofonu, a pojedeme klasickou prezentaci. Hlučnost v otopních soustavách, to bude téma dnešního webináře. Já jsem to rozdělil na několik takových bloků. Na začátku se podíváme na hlukové limity, na legislativu, jak to vypadá, jaké decibely jsou povolené ve vnitřních prostorech. Potom se podíváme na zdroje hluku v otopních soustavách. Je jich poměrně hodně, takže si je trochu rozdělíme. A následně jsem si pro vás připravil taková krátká videa se zvukem, abyste byli schopni rozpoznat ten správný hluk a přiřadit k němu správnou příčinu a na závěr se podíváme na řešení těch jednotlivých charakteristik hluku. Limity hluku. Co se týče legislativy, tak pro Českou republiku platí nařízení vlády 272/2011 sbírky o ochraně zdraví před nepříznivými účinky hluku a vibrací. Konkrétně se to týká paragrafu 11, který stanovuje hygienické limity hluku v chráněných vnitřních prostorech staveb. Vesměs to nařízení vlády je o venkovních prostorech, venkovním hluku a jenom tento paragraf se týká vnitřních prostor staveb. A v tomto paragrafu je odstavec číslo 3, který pro nás je nejdůležitější, kde je stanoven hygienický limit maximální hladiny akustického tlaku A, který se stanoví pro hluk šířící se uvnitř objektu, ze zdrojů uvnitř objektu, a maximální hladina se rovná 40 decibelů. Samozřejmě jsou tam různé korekce, těch 40 decibelů je maximum a je to v denní době. Když se podíváte na tabulku, tak tady vidíte různé typy staveb. Nás se asi nejvíc budou týkat obytní místnosti, kde, ale třeba i nemocniční pokoje, kde tu korekci máte minus 15. V obytných místnostech pro dobu noční je to korekce minus 10 decibel, takže z těch 40 se dostáváme na 30. Ale pozor, ještě je tam důležitý dovětek, důležitá poznámka, že v případě hluku s tónovými složkami, je to v určité spektrum toho zvuku, který je více slyšitelný, se tam přičítá další korekce minus 5 decibel. Bohužel u termostatických ventilů nelze tuto složku tónovou vyloučit, takže bezpečná hodnota maximální hladiny akustického tlaku, třeba pro termostatické ventily, je stanovená na 25 decibel. Tak to je, co se týče legislativy. Nyní se podíváme na zdroje hluku. Já jsem je rozdělil na takové tři základní kategorie. Jeden z nich je hydronický zdroj. Co může být hydronickým zdrojem? V podstatě ten hluk způsobuje průtok vody přes nějaký prvek v hydronické soustavě. Může to být potrubí, může to být ventil regulační, termostatický ventil, což většinou bývá. A zdrojem toho hluku konkrétně může být kvalita vody po stránce obsahu vzduchu ve vodě. A důležitá věc, ten průtok, nebo respektive na průtok, způsobí vyšší tlaková diference, než je povolená. Takže ty hydronické zdroje hluku jsou většinou souvislí s kvalitou vody a s tlakovou diferencí. Další typ zdroje hluku je tzv. Mechanický zdroj. Mechanickým zdrojem může být třeba čerpadlo typicky. Čerpadlo, může to být kotel, po případě nějaká porucha třeba ve ventilu, utržená kuželka a něco podobného, které vytváří mechanický zdroj hluku. A posledním typem jsou tzv. Teplotní dilatace, které vznikají při nahřívání otopních soustav. K tomu se vrátíme
potom následně. Proč vlastně dneska se potýkáme s většími problémy s lučností, než tomu bylo dříve? Je to z jednoho prostého důvodu. Protože dříve většinou ty soustavy byly statické, to znamená s trvalým průtokem. Na otopních tělesech byly dvouregulační kohouty, většinou java, které měly většinou velký průřez, velké sedlo a umožňovaly až několikanásobný nadprůtok bez nějakého hlukového projevu. Tím, že tam byl trvalý průtok, tak byla i stabilní teplota přívodu. To znamená, že byl tam minimální rozdíl mezi počátečním bodem a koncovým bodem soustavy. To znamená, teplotní rozdíl byl v řádech kelvinů, standardně okolo 5 kelvinů, což se přičiňovalo pouze ochlazování potrubí. Ty vlastní spotřebiče nedocházelo většinou k uzavírání těch vlastních spotřebičů. Oni ty dvouregulační kohouty stejně po nějakých 5-10 letech zatuhly, takže s nima nešlo hnout. Takže většinou regulace teploty se řešila tak, že se otevřelo okno. Tím, že ty otopná tělesa se nezavírala, zůstávala většinou otevřená, tak tam byla i stabilní tlaková diference. Jeho čerpadla ani neumožňovaly nějakou regulaci otáček, většinou to byly jednootáčkový čerpadla. Takže tím, že ty spotřebiče byly naplno otevřený, byly tam minimální změny průtoku na spotřebičích, tím pádem i stabilní tlaková diference pro ty jednotlivé ventily. Dnes máme úplně jinou situaci. Dnes se používají hlavně dynamické soustavy, jsou to úsporné soustavy s proměnným průtokem, kde kolísá teplota přívodu. To znamená, když vy přerušíte průtok do toho otopného tělesa nebo nějakého spotřebiče, tak během času se teplota toho potrubí a toho spotřebiče vyrovná s okolím, takže dostaneme na 20 stupňů. Ale pak nastává problém při náběhu. Když otevřeme ventil naplno, tak rozdíl může být až 60 kelvinů. Když mám původní teplotu 20 toho potrubí a jenom mi tam vlítne voda, která má 80 stupňů, tak ten rozdíl je veliký. To znamená, dochází tam k velkým dilatačním šokům, velkým teplotním šokům. Další problém při uzavírání, otvírání těch spotřebičů je kolísající a nestabilní tlaková diference. Při uzavření spotřebičů, velké části spotřebičů, dojde k navýšení dostupné tlakové diference na ventilech až prakticky na úroveň výtlaku čerpadla. Samozřejmě záleží na nastavené křivce toho čerpadla, jestli je konstantní nebo proporcionální. K tomu se dneska ještě také vrátíme. Takže to je tak, řekl bych, na úvod. A teď se přepneme přímo na ty jednotlivé zdroje hluku. A já vám pustím video se zvukem, abyste mohli si sami v hlavě porovnat ten zvuk, čemu ho vlastně přiřadit správně. Takže doufám, že se mi to povede správně. A nyní vám pustím video. Tak já myslím, že každý z vás určitě poznal, co to vlastně je za zvuk, s čím je to spojený, je to takový bublání, zvrčení, jako když voda natéká do nějaké volné hladiny. Když se konkrétně podíváme blíž na ten zvuk, je to opravdu takový zvuk, jako když vytéká voda do volné hladiny. Jaká je diagnoza? Diagnoza je zazdušněné otopné těleso. Tím, že se nahoře v tom nejvyšším bodě toho tělesa vytvoří vzduchový polštář, tak ventil, vlastně tím, že tam protéká ta voda, tak vlastně to natéká do té volné hladiny a slyšíte, jako když teče potůček. Důvod je nízký přetlak systému. Často se vytváří i potlak v těch systémech. Pokud třeba přestanete vytápět po sezóně topné a voda v tom systému začne chladnout,
a není správně nastaveno expanzní zařízení, expanzní nádoba, tak dojde vlastně ke snížení objemu té vody uvnitř a k snížení tlaku, přetlaku. Vytvoří se potlak v těch nejvyšších částech a přes automatický ozvučňovací ventily, přes netěsnosti ve spojích, protože ty spoje jsou většinou těsní na vodu, ale nejsou těsní na vzduch. Takže vzduch se dostane dovnitř do té soustavy a ta soustava se zazduší. Pardon, Pepo, promiň, nevidíme teďka jenom prezentaci. Ano, pardon. Vidíme prázdnou stránku, děkuju. Dobře, děkuju. Už, pojď. Dobře, omlouvám se. Takže nebudu to zopakovat, diagnoza je zazdušení otopní těleso, důvod nízký přetlak systému. Dalším důvodem může být vzduch v soustavě po napuštění, po nějaké opravě, čištění filtru, něco se předělává, dodělává, napuští se to. A třeba všichni lidi nejsou doma, aby se to mohlo v těch nejvyšších místech ovzdušnit, tak toto může být důvod i zazdušeného topného tělesa. Dalším problémem je vzduch v soustavě po zahájení vytápění, kdy opravdu po té letní sezóně se začne vytápět. A tím, že původně klesnul tlak dovnitř, ta voda vlastně dostala se do stavu nasycení vzduchem, že do sebe natáhla ten vzduch, tak při tom ohřevu vody dochází k uvolňování plynů nasycených ve vodě. Takže to může být taky důvod zazdušení otopních těles. Tak, jakým způsobem budeme řešit tento problém? Určitě by se měli zkontrolovat tlak plynu v expanzní nádobě a stav membrány. Takže zkontrolovat expanzní nádobu, uzavřít, vypustit z ní vodu, zkontrolovat tlak plynu, jestli je správně nastaven a zkontrolovat, jestli náhodou ta membrána není prasklá. Jo, dá se to zkontrolovat různýma věcma, stačí třeba nafoukat tu membránu na určitý tlak, nechat vlastně tu cestu na té vodní straně otevřenou a po nějaké době zkontrolovat ten tlak, jestli neklesá. Pokud klesnul ten tlak, tak vyměnit expanzní nádobu. Tak, dalším řešením je kontrola přetlaku soustavy. Musíme ten přetlak dopustit, takže pokud je nízký přetlak na manometru, tak dopustíme vodu do soustavy a následně nezapomeňme na ovzdušnění v nejvyšších místech soustavy. Určitě se vyplatí zkontrolovat automaticky ovzdušňovací ventily, jestli plní svoji správnou funkci, jestli nejsou zaseklí, jestli neprotékají, jestli neuchází tudy voda pryč ze systému, nebo naopak, jestli se tudy nezazdušňuje ten systém. Já bych vám doporučil naše automatické ovzdušňovací ventily. Výhodou je, že mají opravdu velkou komoru, to ovzdušňovací. Jsou udělané tak, že mají větší dimenzi, takže pojmou větší bublinu. Ta bublina nenadzvedává uvnitř templovák, nedochází k zanesení toho ventilku tady nahoře. V podstatě čím větší ovzdušňovák, čím větší ta komora, tím líp funguje. Určitě zajímavý ozdušňovací ventil je Zeparo ZUTX, který se dá vlastně uzavřít, je tam trojcestný kulový ventil. Dá se uzavřít pro servis, takže uzavřu, kompletně vyservisu, vyčistím. Po případě je ideální při napouštění soustavy nebo naopak při vypouštění otevřít tu cestu do toho ručního vypouštěcího kohoutu, aby se nám umožnilo rychle tu soustavu ozdušnit. Nebo naopak rychle zazdušní, když vypouštím tu soustavu. Určitě by se měli zvážit řešení vzduchu a separaci mikrobublin pomocí separátorů. Tady vidíte všechny možné typy, které vyrábíme nejenom pro vodorovné potrubí, ale pro svislé potrubí. Funguje to na principu, že voda prochází takovou soustavou natočených lopatek, kde se nachytají bublinky, které putují tady nahoru do toho automatického ovzdušňovacího ventilu a odchází ven do atmosféry. Takže toto je určitě doporučená kombinace pro otopné soustavy.
Já bych se rád vrátil ještě k těm expanzním nádobám. Jakým způsobem ji správně nastavit a jak ji zkontrolovat? Tady vidíte soustavu s expanzní nádobou. Pro představu jsem to tady vlastně udělal jako, že to je otevřená expanzní nádoba, abyste viděli, jaké výšce vlastně ta hladina, kterou napouštíte do té soustavy. Máme soustavu, která má 10 metrů výšky. My nemůžeme tu soustavu natlakovat jenom na 10 metrů. No, mimochodem 10 metrů rovná se 1 bar, protože by nám okamžitě při sebemenším úniku kapaliny bychom tady zazdušňovali to otopné těleso, vytvářeli se potlak. Takže z hlediska bezpečnosti i podle normy evropské 12828 je potřeba mít ten tlak minimálně o 0,2 baru výš. Ale tímto tlakem vlastně dostanete jakoby ten přetlak v soustavě o 2 metry výš. Ale já ještě potřebuju dostat nějakou vodu do expanzní nádoby, abych si vytvořil vodní rezervu. Takže podle normy je potřeba tlak plynu v expanzní nádobě mít natlakovaný na hodnotu P0. Hodnota P0 je statický tlak v soustavě, což je 10 metrů 1 bar, plus 0,2. To znamená, musím natlakovat plyn na 1,2 baru. Pokud začnu soustavu napouštět a dosáhnu stejného tlaku, jako je natlakovaný plyn ve expanzní nádobě, tak v nejvyšším místě mám přetlak 0,2 baru. Ale v expanzní nádobě není žádná voda. Jakým způsobem dostanu do expanzní nádoby vodní rezervu? Musím zvednout tlak systému o dalších 0,3 baru. Takže vezmu P0, což je 1,2 baru, plus 0,3 a mám minimální provozní přetlak, což je 1,5 baru. Pokud zvednu tlak v soustavě na 1,5 baru, tak v expanzní nádobě se mi automaticky vytvoří vodní rezerva. Jo, ta vodní rezerva vlastně souvisí s výpočtem expanzní nádoby a při navýšení na ten minimální provozní tlak se tam opravdu fyzicky vytvoří ta vodní rezerva. Ta vodní rezerva nám slouží k tomu, aby nám okamžitě neklesnul tlak dolů. To znamená, při nějakém ozdušnění, při vyčištění filtru, při nějakém drobném úniku, ta expanzní nádoba je schopná doplnit tu vodu soustavy. A tady právě nastává problém, pokud není správně natlakovaná, správně natlakovaný ten plyn, tak nám tam chybí často ta vodní rezerva a ta expanzní nádoba neplní tu funkci, když nám soustava schladne, tak nám pak není schopná vlastně správně doplnit zpátky tu vodu do soustavy a vytvoří se v těch nejvyšších místech potlak. Ta soustava se zazduší. Takže to bylo to natékání do volné hladiny a zazdušňování soustav. A teď se podíváme na další zvuk, tentokrát hydronický zvuk, a to je šumění a hučení. Takže já se pokusím vám znovu pustit video, abyste si dokázali ten zvuk představit. Takže tohle to byl zvuk hučícího moře. Takže čemu ten zvuk přisoudit? Já doufám, že vidíte moji prezentaci znovu. Tento zvuk je v podstatě takový zvuk, jako když soused bytě za vámi za zdí pustí vodu v umyvadle. Tak zhruba bych to asi přirovnal takový hučící, šumějící zvuk. Důvodem diagnoza tohohle zvuku je vysoká rychlost proudění v sedle ventilu. Důvodem může být špatné přednastavení ventilu, je tam nadprutok, po případě je tam vysoký diferenční tlak, který zase způsobuje nadprutok na sedle ventilu a tím pádem tento hluk. Dalším problémem můžou být vzduchové mikrobubliny ve vodě. Pokud je kapalina nasycená plyny,
tak při poklesu tlaku průchodem vody přes sedlo ventilu dochází k uvolnění těch plynů. Vytváří se tam taková mikrokavitace přímo v tom ventilu a dochází tam vlastně jakoby k odplyňování. Ale při tom odplyňování vzniká tento typický zvuk, který je pro nás jako parazitní a nežádoucí. Já bych se vrátil k prezentaci, kterou jsem měl už několikrát, myslím, že byla i součástí těchto webinářů, nicméně rád bych připomněl, jak vypadá vlastně dům po zateplení, co se tam děje. Pokud dům zateplíme, tak často řešíme, že je vysoká teplota přívodu vody při napojení na centrální zdroj tepla. Často ani nemůžeme požádat dodavatele tepla, aby nám snížil tu teplotu, protože na stejnou větev je napojeno více domů, které třeba nejsou ještě zateplené, takže nemáme jinou šanci, než vlastně použít tu teplotu přívodu, kterou tam máme. Dalším problémem může být vyšší průtok na patě. Často ta pata není stabilizovaná na tlakovou diferenci. Tím pádem dodáváme vyšší výkon do toho objektu, než je potřebný. Další problém je v tom, že tu soustavu máme kompletně předimenzovanou. Tím, že dům zateplíme, tak snížíme tepelné ztráty, ale radiátory a všechno ostatní zůstává. Takže tělesa, rozvody, všechno je předimenzované. My vlastně donutíme termostatické ventily, aby pracovaly s velice nízkým pásmem proporcionality. Protože sebemenší zdvih na ventilu nám vyvolá okamžitý nárůst výkonu, protože tam je vysoká teplota a vysoký průtok. Takže ty ventily nepracují plynule, ale opravdu on-off. Takže zavřou, otevřou, zavřou, otevřou. Což samozřejmě vede k diskomfortu v těch místnostech. Další problém je chování uživatelů bytů. To je věčný problém. V momentě, když se namontovaly hlavice, termostatické ventily, indikátory nákladů, zúčtování tepla, v tu chvíli lidi začali šetřit. Začali uzavírat radiátorové ventily. Když odchází z domova, zavřou ventil. Přichází, otevřou naplno. To je nejhorší, co může být pro tu teplotně hydraulickou stabilitu systému. Další věc jsou neodborné zásahy do regulace. Tím, že třeba snížíme na patě průtok, snížíme tam teplotu, tak může docházet k neodborným zásahům, že lidi byli zvyklí na to, že mají rozehřátý radiátor, najednou není. Takže se snaží tento komfort získat zpátky. Rozebírají hlavice, sundávají hlavice, jdou do regulace ventilů, nastavují jinak. Stoupačkový regulátory nastavují tak, jak se jim líbí zrovna. Patu, ekvitermu nastavují tak, jak mají potřebu. Takže tyhle ty neodborné zásahy, když neví, co to vyvolá, můžou být problémem. Všechno toto, co jsem řekl, způsobuje přetápění místností, vyšší spotřebu energie a hlavně potom i v důsledku hluk v potopních soustavách. Co by měl obsahovat kvalitní projekt po zateplení objektu? Tak, aby jsme všude měli požadovanou teplotu, nikde se nepřetápilo, všichni byli spokojení a ta soustava nebyla hlučná. Problém je v tom, že pokud jsme zateplili ten objekt, tak snížení původních tepelných ztrát není rovnoměrné. Aby jsme řekli, že ve všech místnostech se nám to snížilo o 40%, tak to není. Protože některé místnosti mají jenom jednu stěnu zateplenou s jedním oknem, některé mají třeba i střechu, někde ty sklepní přízemní místnosti, kde pod nimi jsou sklepy, zateplily se stropy ve sklepech. Takže ta nerovnoměrnost je značná. Uprostřed třeba může být snížení tepelné ztráty o 20-30%, ale střecha a sklep může mít třeba 40-50 i víc procent. Takže abych vlastně globálně použil jednu metodu na všechny místnosti, na celý objekt, to úplně nelze. Takže nezbývá nic jiného, než spočítat nový výpočet tepelných ztrát. Samozřejmě nemusíme počítat asi všechny místnosti v celém objektu, ale vybereme si několik typových místností, třeba střední místnost, místnost rohovou, místnost pod střechou nebo sklepní. A spočítáme si zhruba na metr čtvereční, kolik to vychází, o kolik jsme vlastně snížili tu původní tepelnou ztrátu. A můžeme si potom vytvořit model, kde vidíme, že každá místnost o kolik se snížila. Potom musíme
zjistit, které otopné těleso je nejméně předimenzované. To je pro nás referenční. Na toto nejméně předimenzované těleso stanovíme nový teplotní spád, aby jsme dosáhli požadovaného výkonu vůči nově nastavené tepelné ztrátě. Vypočítáme si průtok pro každé těleso s tím, že přívodní teplota je vlastně shodná, ale měníme průtok, to znamená měníme delta T pro každé těleso zvlášť. Nezbývá nic jiného, než provést hydrolinský výpočet celé soustavy. V tomhle vám můžeme pomoct nejenom tím výpočtem, ale i instalací třeba nových termostatických ventilů. Můžete použít ventily Eclipse s automatickou regulací průtoku. Takže vlastně ten vypočítaný průtok pro každé těleso si přímo nastavíte na ventilu a nemusíte vlastně počítat hydraulicky celou soustavu. Takže radši se věnujte těm tepelně technickým výpočtům, než té vlastní hydraulice, s tou vám dokážeme poradit. S tím souvisí nové přednastavení termostatických ventilů a teď nám zbývá vyřešit patu objektu. Jsou dvě možnosti. Buď nemáme možnost upravit teplotu přívodu, nebo máme. Pokud ji nemáme možnost upravit, to znamená, že pata se nedá upravit, centrální rozvodná ji nesníží, nemáme možnost tam dát ani směšovací uzel, ať už z prostorových důvodů, nebo z finančních důvodů, nebo z jakýchkoliv důvodů, tak nezbývá nic jiného, než nastavit nový průtok na patě. A tím souvisí i regulace tlakové diference. Pokud je tam původní regulátor tlakové diference, 100% bude předimenzovaný. Takže se musí provést nový návrh, správně nadimenzovaný regulátor tlakové diference a stabilizovat přetlak systému. Tím, že snížíme průtok řádově o 10% směrem dolů, tak tím nám dramaticky klesnou tlakové ztráty v tom systému, v té naší soustavě, v tom domu. A z toho rozvodu se stane vlastně jeden velký rozdělovač. A to, co máme na patě domů, vlastně máme přímo na tom ventilu, protože tlaková ztráta těch rozvodů je pak minimální. Takže z mojich zkušeností na té patě stačí nastavit od 5 do 10 kilopaskalů u těch bytových domů. A perfektně to funguje všechno. Samozřejmě mnohem lepší situace je, pokud máme možnost směšovat na patě, udělat si tam vlastní směšovací uzel, svoji vlastní ekviterní regulaci a navrhnout si správnou ekviterní křivku. A to je alfa omega toho, aby nám to dobře fungovalo, ale i to, aby tam nebyl hluk, ta ekviterní křivka. Pokud se nastaví moc vysoko, tak lidi začnou zavírat. Termostatický ventily, hlavice začnou automaticky zavírat a vytváří se potom vysoká tlaková diference a teplotní dilatace v těch soustavě, což zase vede k hlukovým projevům v soustavách. Podívejme se na naše ventily VExact, jak jsou na tom s hlukem. V našem katalogu vidíte křivku někde okolo 25 decibel, jak jsme si říkali, že to je optimum pro ty noční podmínky. Tyto parametry jsou odzkoušené v akustické komoře při určitých parametrech na určitém tělese s řádně odplněnou vodou. V reálu samozřejmě doporučujeme tu oblast doporučené tlakové ztráty trošku snížit. Jako určitě bych na termostatický ventil doporučoval 20-25 kilopaskal, to si nemůžeme dovolit, ale ideální mezi 3 kilopaskalama, maximálně 15 kilopaskalama, když se budete pohybovat, tak je to doporučená oblast pro reálné systémy, kde vlastně nemáme vliv na kvalitu vody. Pokud budete na těch 15 kilopaskal, už tam hrozí riziko hluku. Nemusí ta soustava být hlučná, ale hrozí tam to riziko. Samozřejmě ten hluk ovlivňuje i ta, hlavně to těleso, protože to těleso je vlastně takový zesilovač, reproduktor pro ten termostatický ventil, protože tělo termostatického ventilu je velice malé a nedokáže vyzářit tak velký hluk, ale problém je, že je spojen ten ventil s radiátorem a ten radiátor slouží jako ten reproduktor. Tam se ten hluk generuje. Takže všimněte si té hodnoty 25 decibel někde okolo 25-30 kilopaskalů. Já jsem se dovolil použít graf, který vychází z naměřených hodnot. Zdrojem mi byl článek ve vytápění VVI časopis, který prezentoval docent inženýr Richard Nový v článku Hlučnost termostatických ventilů. Oni dokonce zkoušeli i náš VExact Heimeyer ventil. Pro mě zajímavý výsledek. Vemte si hodnotu někde okolo 100,
litrů za hodinu, což je běžná hodnota pro poměrně dost vysoký výkon u otupných těles. A já se dostanu na hranici hluku 25 decibel při nějakých zhruba 50 kilopaskalech, což je odzkoušený přímo v akustické komoře na konkrétním tělese. Pro mě dost překvapující výsledek. Já určitě bych nedoporučoval jít touto cestou, těch 50 decibel je opravdu extrém. Takže když se budete pohybovat někde v této oblasti těch 15 kilopaskalů, tak se dostanete i pod těch 20 decibel, což je téměř neslyšitelná hodnota. V případě použití automatických ventilů Eclipse se ta hodnota může lehce zvýšit. Tady vidíte katalogové hodnoty, kde ta hodnota by se měla pohybovat někde okolo 10 jako minimální hodnota tlakové diference a 60 maximum. Samozřejmě pokud máte průtok větší než 100 litrů, tak musíte jít až na 15 kilopaskalů. Nicméně doporučená oblast pro byty je pro tyto ventily tlaková diference mezi 10 a 30 kilopaskaly. Pro obchody, školy můžete jít třeba na těch 45. Jo, zase bych se nedržel až té limitní hodnotě 60 kilopaskalů z důvodu hluku. Jaké jsou zdroje tlakové diference a tím pádem hluku? Tady vidíte čerpadla. Čerpadlo může vodu natahovat z kotelny, kde mám vlastní kotel. Kotel většinou mívá minimální tlakovou ztrátu, takže to čerpadlo si to vlastně natáhne z toho kotle přes trojcestní ventil. Pozor na to, na dimenzování těch trojcestních ventilů, tady doporučuji jít na tu nižší hodnotu někde kolem 5 kilopaskalů, maximálně 10 kilopaskalů, protože já vlastně tímto čerpadlem musím překonat tlakovou ztrátu toho trojcestného ventilu. Takže čím vyšší tlaková ztráta trojcestného ventilu, tím větší tlaková dispozice pro otopnou soustavu. Takže když mu třeba 10 kilopaskalů, a soustava bude mít 20, tak už jsem na 30 kilopaskalech, což je opravdu už jako limitní hodnota pro tu soustavu. Pokud mám výměník, třeba horkovod, tak ta situace se naprosto změní. Tlaková ztráta výměníků bývá i okolo 20-30 kilopaskalů, což je opravdu hodně. Další problém je tento trojcestní ventil. Aby měl dobrou autoritu, tak bych ho měl navrhnout na stejnou tlakovou ztrátu, jako má ten výměník. Takže to mám dalších 20 kilopaskalů. Tady nezapomeňte do toho zkratu dát vyvažovací ventil. Tím vyvažovacím ventilem musíte pokrýt tlakovou ztrátu výměníku, aby při každé poloze toho trojcestného ventilu abyste dodrželi stejný průtok na tomto čerpadle. Protože bez toho regulačního ventilu v bypassu dojde při přepnutí trojcestňáku do bypassu k navýšení průtoku v sekundárním okruhu. Takže tlaková ztráta výměníku 20, ventil taky 20, takže o 40 kilopaskalů musíme zvednout výtlak na tomto čerpadle. A to už je problém. Takže v těchto systémech už se neobejdeme bez regulace tlakové diference na patách stoupaček. Dalším zapojením je teplovod, kdy máme na patě domu regulátor tlakové diference a pak je směšovací stanice. Máme dvě možnosti, použít trojcestní ventil anebo dvoucestní ventil. Jaké jsou výhody a nevýhody? U trojcestného ventilu je jedna nevýhoda, nebo dvě. Jednak toto čerpadlo musíte zvednout o tlakovou ztrátu toho trojcestného ventilu. Pokud to navrhnete na 5 až 10 kilopaskalů, o tu hodnotu musíte zvednout ten trojcesták. Dalším problémem může být, že když ten trojcestní ventil otevře na maximum, naplno, a z nějakých důvodů se vám sníží průtok této části, začnou zavírat hlavice, tak se může stát, že ten tlak diferenční, který drží tento regulátor, se vám zase promítne do té otopné soustavy. Takže vám zvedne ten tlak ještě o třeba nějakých 5-10 kilopaskalů navíc. Naproti tomu zapojení s dvoucestným ventilem funguje v tomto případě dobře. Když dvoucestní ventil začne škrtit, tak vlastně ta tlaková ztráta toho dvoucestňáku nemusí být překonána tímto čerpadlem, protože tady je zkrat. Může tam nastat k jednomu zásadnímu problému. Pokud z důvodu špatně nastavené ekvitelní křivky nad limitní hodnotu se vám otevře tento ventil naplno, takže zase nějaký neodborný zásah do té regulace a termostatické ventily začnou zavírat, tak tady se vám sníží průtok,
snížením průtokem se vyvolá větší tlaková diference, která začne působit na ten ventil. A tím, že tady je nižší průtok a tady působí větší tlaková diference, tak se vám otočí směr proudění a začne se vám oteplovat zpátečka. Jo, ale tohle je havarijní stav, ke kterému v běžných soustavách nedochází. Pokud tady dodržíte, že teplota na priméru bude o 5 kelvinů vyšší vždycky než teplota na sekundéru, tak k tomu nemůže dojít. Tak teď se budeme věnovat nastavení čerpadla na sekundární straně objektu. My musíme zvolit optimální charakteristiku a nastavit optimální výtlačnou výšku čerpadla. Jaké máme možnosti? Doporučuji u čerpadel nastavit proporcionální tlak. Je to vhodné pro rodinné domy, menší bytové domy. Pozor na jednu věc. Čerpadlo v tomto režimu při opravdu minimálním průtoku sníží svůj výtlak pouze na polovinu nastavené hodnoty. Takže pokud mám nastavené třeba 3 metry, tak sníží na 1,5 metru. Tady bych chtěl upozornit na správné nastavení výtlaku, kde je nutný opravdu vyvažovací ventilu čerpadla. Protože když budu mít tlakovou ztrátu systému 3 metry, znamená 30 kPa, tak při použití křivky proporcionální musím čerpadlo nastavit na vyšší hodnotu než 3 metry. Jo, je to z důvodu křivek čerpadel. Ono totiž při nastavení na trojku začne sjíždět dolů. Takže vám nepokryje tlakové ztráty té otopné soustavy. Takže vy musíte vlastně měřit na vyvažovací ventilu stav, který je u čerpadla, a zvyšovat tu křivku do toho momentu, než tady dostanete ten požadovaný průtok, který je projektovaný. Většinou to vychází opravdu o něco, nějakých 10, 15, 20% vyšší hodnota výtlaku, než je tlaková ztráta té soustavy. A tady nastává ten problém, o kterém jsem mluvil předtím, že to čerpadlo dokáže při minimálním průtoku sjet pouze na polovinu z nastaveného výtlaku. Ne z toho, co já potřebuju, ale z toho, co je nastaven. Takže místo, abych sjel na 15 kPa, jak jsem si představoval, tak to čerpadlo sjede na 20 kPa. Takže se pohybuje mezi 20 a 30 kPa. Takže při těchto hodnotách už může docházet k hlukovým projevům na termostatických ventilech. Další možností je nastavit konstantní tlak čerpadla. Ten bych doporučoval při větších soustavách, při větších bytových domech, kde je výrazný podíl tlakové ztráty rozvodů. Tady vždycky je doporučeno použít regulátory tlakové diference na stoupačky nebo přímo u těch bytů. Jak je tomu s funkcí autoadapt? Určitě bych tu autoadapt na jednu stranu úplně nedoporučoval, na druhou stranu úplně nezavrhoval. Je to vhodný pro tak 80% soustav. Těžko říct, jestli vám ta funkce bude fungovat nebo nebude. Můžete ji vyzkoušet, můžete proměřit třeba na vyvažovací ventilu, jak se to chová při různých situacích. Ale běžně bych ji doporučil spíš pro menší soustavy, kde je nízká tlaková ztráta rozvodů, protože mám zkušenosti, že u větších soustav může docházet k nedostatečné tlakové diferenci a tím pádem nedostatečnému průtoku ve všech částech soustavy. Dalším zdrojem tlakové diference jsou regulátory tlakové diference. Kde je používáme? Většinou na patě bytových domů, kde rozhodně doporučuji regulátor DA516, zapojený v tomhle pořadí, to znamená na zpátečce, na přívodu ventil start nebo stav, a určitě tu kapiláru zapojujte až za ten ventil ve směru proudění, abych tu tlakovou diferenci držel co nejnižší pro ten dům. Nebo můžu použít stoupačkové regulátory, to je klasika, stat se stapem. Zde bych doporučoval stat otočit. Většinou se používá stat, takže otočit tak, aby vypouštěcí adaptér byl směrem k otopným tělesům, a do toho vypouštěcího adaptéru já napoju kapiláru od stapu. A zase tady správně dimenzujte regulátor stap. Určitě nedávejte větší dimenzi, než je nutná, protože i samotný regulátor tlakové diference může vytvářet hluk, může začít pískat, hučet. Dokonce při nízkých průtocích dokáže zvednout tu tlakovou diferenci, on nepracuje úplně přesně. Jo, tam je tolerance u těch stapů plus minus 20%, takže on vám zvedne tu tlakovou diferenci.
Je tam určitý minimální bůtok, o tom hovořil kolega Hečko v minulém webináři. Další možnost, hlavně u nových soustav, je použít patrový rozdělovač pro byty a regulaci na patře, kde platí stejné podmínky jako pro stoupačkový regulátory, a nebo úplný komfort, aby každý byt měl svůj vlastní regulátor, tlakové diferenci, svůj vlastní regulaci. To je úplně to nejlepší. Čím blíž posunete tu regulaci tlakové diference k otopným tělesům, tím menší nastavená hodnota, tím menší riziko hluku. Tady bych vám chtěl připomenout, že máte úplně geniální diagnostický nástroj, pokud použijete dvojici stat se stapem. Můžete měřit prakticky cokoliv. Takže tady vidíte červenou suvku, modrou suvku a černou suvku. Tomu odpovídají potom dál ty jednotlivé způsoby měření. Dokážeme na červené, modré suvce měřit průtok, pokud známe nastavení toho ventilu. Můžeme změřit tlakovou ztrátu stadu. Můžeme dokonce změřit tlakovou ztrátu okruhu, to znamená tlak P3 minus P4. Takže červená suvka, černá suvka, změřím si tlakovou ztrátu okruhu, což je perfektní věc, že vím, i na kolik je nastavený ten regulátor. Dokážu změřit dispoziční tlak v místě připojení té stoupačky. Když zavřu ventil stat, tak na těchto dvou suvkách změřím tlak P1, P2. Dokážu změřit teplotu přívodu, teplotu zpátečky, a pokud znám průtok, měřeno na stadu, tak si přes vzoreček dokážu spočítat výkon. Dokonce jsme šli tak daleko, že přístroj TA-Scope má přímo možnost měřit aktuální výkon. Pokud použijete třeba DeltaP Visio s dvěmi teplotními sondami a zároveň změřením průtoku, tak dokážete přímo změřit dodávaný výkon. A to nejenom v konkrétním čase, ale dokážete logovat data třeba v průběhu jednoho dne, týdne a dokážete vytvořit výkonovou křivku té soustavy například. Takže to bylo z hlediska tlakové diference. Teď se podíváme na ten další bod, kdy vlastně šumění může způsobovat obsah plynu v soustavě. Tady můj oblíbený Henryho diagram, kde vidíte nasycenost kapaliny, tentokrát vody, při určité teplotě a tlaku. To jsou křivky nasycení při určité teplotě. Takže když vemu třeba teplotu 20 stupňů, tak při tlaku 4 bary dokáže voda do sebe dostat a nasytit se vzduchem zhruba nějakých 75 ml na litr vody. Pokud je toho vzduchu tam víc, je to v takzvaném přesyceném stavu, tak ten vzduch se vyloučí ve formě mikrobublinek, ve formě bublin a způsobuje právě ten hluk. To je ten náš zásadní problém. My potřebujeme ten vzduch udržet buď ve stavu nasycení, anebo v podsyceném stavu. A to dokážeme pouze pod tlakovým odplňováním. Takže případ, když napouštíte soustavu, napouštíte ji z nulového přetlaku, z atmosférického tlaku, tak napouštíte vodu o teplotě 10 stupňů zhruba. Takže v této vodě je zhruba 20 ml nasyceného vzduchu. Samozřejmě tam spousta bublin, mikrobublin, se kterýma vůbec nepočítám. Zvedáme postupně tlak a ta voda se vlastně sama nasycuje. Kde ten vzduch veme? Samozřejmě veme ho z toho volného vzduchového polštáře, který v té soustavě je. A dokážeme ho při 4 barech nasytit tu vodu až 93 ml. A co se pak stane? Já tu vodu zahřeju, třeba na 70 stupňů, a v tu chvíli tento přebytek, tato hodnota, se mi vyloučí ven v přesyceném stavu ve formě těch mikrobublin, bublin, které způsobují ten hluk. A samozřejmě pokles tlaku, když nám klesne třeba tlaková ztráta na tom ventilu, může být 10 kPa, 20 kPa, tak se nám sníží tlak, tím pádem dochází k té mikrokavitaci, k tomu uvolňování těch plynů a hluku samozřejmě. Tak, tady vidíte, co se stane s dusíkem a kyslíkem po napuštění soustavy. Tady je čas nula, tady jsou hodiny a tady vidíte obsah plynu v mililitrech. Je tam zhruba někde okolo těch 20 ml vzduchu, když tu soustavu napustím, to znamená někde kolem 7-8 ml kyslíku. Tady vidíte křivku kyslíku, která okamžitě padá, protože začíná koroze, kyslík je spotřebován korozí v soustavě a mizí nám. To, co nám dělá problém v soustavě, je dusík, kde zhruba někde okolo 12 ml vznikají vzduchové mikrobublinky, bublinky, které nám samozřejmě působí problémy.
A ta voda se nasycuje. No, vidíte stav nasycení po napuštění soustavy a zvedání tlaku v řádech hodin, se ta soustava postupně nasycuje tím vzduchem, což způsobuje potom problém. Jak z toho ven? Řešením je použít podtlakové odplňování, v tomhle případě je naše vento, kde při průchodu vody tím ventem se vytváří podtlak. To je takzvaná vakuová část. To čerpadlo běží, tady je clonka, a mezi clonkou a čerpadlem se vytvoří podtlak. Voda v podtlaku přichází do první nádoby, kde se vytváří cyklon. Já vlastně ty malé mikrobublinky, které jsem uvolnil tím podtlakem, zhlukuju do větších bublin a ty bubliny posílám do té druhé komory, která je takzvaná uklidňovací. V té se mi hromadí nahoře bubliny a v momentě, kdy mi zavře ventil V3, tak se nám nahrne tlak ze systému do té expanzní nádoby a vytlačí doslova ty bubliny a ten vzduch ven automatickým ventilem pryč. Takže tohle je princip odplňování a podtlakový odplňování dokáže vlastně tu vodu dostat do podsyceného stavu, kde nemáte problém s hlukem v těch otopních soustavách. Jaké existují zařízení vento pro odplňování soustav? Je několik typů. Zásadně bych je rozdělil do dvou částí. Jednak velké venta, které jsou vhodné pro velké soustavy do 300 kubíků. Pracovní tlak je tam od 1 baru až do 20,5 baru. Takže obrovský rozsah, záleží na použitém čerpadle a komponentů. Kapacita odplňování u těchto produktů je 1000 litrů za hodinu. My potřebujeme zhruba tak 3x, 4x, aby odplnili tu vodu, takže si dokážete představit a spočítat, za jak dlouho je ta soustava odplněná. Pro malé soustavy, někde do 10 kubíků objemu a pracovním přetlaku 0,5 až 2,5 baru, takže pro pojišťováky do 3 barů, můžete použít nové vento, kompaktní. Jmenuje se to Vento Compact Connect, dá se umístit nejen na podlahu, ale i na stěnu. A kapacita odplňování je 200 litrů za hodinu, což pro ty malé soustavy bohatě stačí. Chtěl bych upozornit, že všechny verze zařízení Vento dokáží řídit odplňování, takže kompletní doplňovací management, včetně havarijních stavů a zastavení odplňování při nějakém havárii. A dokáží i tu doplňovací vodu kompletně odplynit, což je její hlavní plus, že nenapouštíte vodu, která je zavzdušněná, ale už je odplněná. Jakým způsobem vybírat to vento? Je to velice jednoduché. Podívejte se na minimální a maximální provozní přetlak v soustavě a ten provozní rozsah DPU u venta musí být dodržen. Takže například, když pokud máte pojišťovák 4 bary, to znamená, maximální přetlak soustavy je 3,5 baru, můžete použít vento, ta růžová část, vento V6.1. V případě, že máte 3 barové, můžete použít 4.1. Takže výběr a projektování je jednoduché. Při projektování a montáži nezapomeňte na dvě věci. Jedna věc je expanzní nádoba, její velikost. I když vám vyjde menší expanzní nádoba, musíte použít minimálně 80-litrovou expanzní nádobu. V případě těch větších vento zařízení s většími čerpadly, s většími tlaky, tak do 10 barů 150 na 10 barů 300. Takže důležitá věc. A potom napojení těch rozvodů od zařízení vento minimálně půl metru od sebe. A tady, jak vidíte na tom obrázku, nepoužívejte napojení nahoru ani dolů, ale do boku. Když to dáte nahoru, tak se vám tam lítnou bubliny a může se vám zadřít čerpadlo. To vento není určený na odplňování soustavy, ale odplňování vzduchu jako bublin, ale odplňování těch nasyceného vzduchu ve vodě. Jo? Na odplňování bublin máte separátory a automatické ozvučňováky. Takže doporučuji napojit z boku. Když to dáte dolů, dostávají se tam nečistoty, může se to zanést, zablokovat filtry a podobně. Takže to bylo šumění, hučení, takový ten hydraulický klasický zvuk v soustavách a jak z toho ven, jak to řešit. A teď se podíváme na klepání, drnčení, což je zajímavý zvuk. Já se vám pokusím ho pustit. Thank you.
Tak, znova vám spustím prezentaci. Jde opravdu o mechanický zdroj. Jo? Není to hydraulický zdroj, ale mechanický zdroj. A pardon. Je to opravdu zvuk, jako když vrtáte příklepovou vrtačkou. Má to různé frekvence, různé fáze, je to takové drnčení, klepání, bouchání. Diagnóza je otočený směr proudění na statickém ventilu. Za chvilku vám vysvětlím na řezu, jak to vlastně probíhá. Důvodem je záměna přívodu za zpátečku. Řešení závisí na tom, jestli je obráceně napojených jen několik těles, nebo jedno těleso, anebo celá větev. Pokud je celá větev, asi nezbyde nic jiného, než to vypustit, rozřezat a udělat křížení, to znamená přehodit přívod a zpátečku. Občas se to může stát a stává se to docela často, při vyvažování na to hodně často přijdeme. Když máte na stoupačce třeba ventil stat, tak tím jednoduše dokážete diagnostikovat, jestli je tam přehozený přívod a zpátečka nebo není. Jo, když ho zavřete, tak vidíte, kde máte plus a minus, kde je vyšší tlak, nižší tlak. Což je dobrý diagnostický nástroj. V případě, že jde o několik těles, jednotky těles, tak můžete použít ventil s obráceným směrem toku nebo vyměnit kuželku ve stávajícím ventilu za speciální typ, který umožňuje obrácený směr toku. Případně u ventil kompakt těles použít křížový kus. U některých armatur, jako je Multilux, EZ ventil, lze přehodit kuželky mezi sebou. Jak vlastně vzniká tento zvuk? Tady vidíte řez s termostatickým ventilem. Tady je kuželka. Součástí toho ventilu je pružina. A to je důležitá při tvorbě toho zvuku. Protože když máte správný směr toku, tak ten tok působí proti pružině a vlastně pomáhá otvírat ten ventil. Takže hlavice ho tlačí dolů, průtok ho otvírá a prochází sedlem. Což není problém, bude to bezhlučné. Ale pokud změníte ten směr hluku opačně, tak těsně před uzavřením toho ventilu vám ten proud té vody začne srážet tu kuželku k sedlu, protože ta kuželka má nějakou plochu ze zhora, takže ji přiráží k sedlu doslova, ale ta pružina je dostatečně silná na to, aby dokázala vrátit tu kuželku zpátky. Takže to funguje opravdu jako příklepová vrtačka. Jo, je to podobný princip. Tak, jak z toho ven? Můžeme použít obrácení směry toku. Jo, děláme ventily V-Exact 2 i Eclipse, které mají jinou konstrukci uvnitř, a umožňují vlastně otočit směr proudění. Na těch ventilech je šipka, takže vidíte, že opravdu ten směr toku je obráceně. No, toto je směr z radiátoru. Takže potom můžete ten ventil nechat na zpátečce v podstatě, protože přívod je dolů a zpátečka je nahoru, můžete ho tam zachovat. Jo, samozřejmě lehce vám klesne výkon toho topného tělesa. Jo, není to tolik, ale tím, že to natéká ze spoda, tak vám trochu klesne. U žebříku je to jedno. Tak, pokud nechcete ten ventil vyřezávat, vyndávat, sundávat těleso, vypouštět to, tak máte možnost použít speciální kuželku pro obrácený směr toku. A to můžete dokonce namontovat bez vypouštění té soustavy. Existuje na to speciální adaptér, takový demoblok, tomu říkáme, je u nás zapůjčení. My dokážeme tím demoblokem pod tlakem vyndat kuželku a nahradit jí kuželkou, která umožňuje obrácený směr toku. Ta kuželka má speciální, teda ta vložka má speciální kuželku, která vlastně není přirážená tím proudem toku toho média směrem k sedlu. U Ventil Compact vám nezbyde nic jiného, než použít opravdu ten křížový kus. Je to zase elegantní propojení, než tam sekat, dělat nějaký křížový křížení potrubí. Vyplatí se koupit ten křížový kus, který je rohový, je přímý, funguje na ventil kompakt tělesa s připojením půl coule i tří čtvrtní. Tento křížový kus můžete u nás nakoupit. U Multiluxu, což je armatura združená s ventil regulační šroubení pro žebříky se středovým připojením, tam je situace trochu jiná. Tento ventil už má v sobě speciální kuželku, která odolává od opačnému směru průtoku, ale pouze do 20 kPa. Takže vy vlastně ani nezjistíte, že ten průtok je obráceně a ten ventil funguje.
Pokud chcete, můžete samozřejmě vyměnit mezi sebou ty kuželky, jsou tam stejné závity. Takže abyste měli klid, tak můžete tu kuželku vymontovat, nahradit tou kuželkou regulační, nebo v případě, že tu hlavici chcete umístit na druhou stranu, dá se to prohodit, ty kuželky. U EZ ventilu je situace trošku horší. Tam musíte rozebrat ten ventil, rozebrat obě dvě kuželky a prohodit je mezi sebou. Ale nesmíte zapomenout, že tady v té části je takový rozdělovací plastový kroužek, který vlastně rozděluje to, aby průtok šel do této trubičky a natápil se ten žebřík vlastně z jednoho bodu. Je to jednobodové připojení žebříku. Takže ten rozdělovač, ten plastový kroužek musíte vyndat a otočit ho 80 stupňů, tak aby ta voda natékala správně, aby to správně se prohřívalo. Takže to bylo to klasické drnčení a teď se podíváme na poslední zvuk, kterým je loupání, praskání a tento zvuk způsobuje teplotní dilatace. Pokusím vám ten... Tak, vidíte sami, že ten zvuk se obvykle vyskytuje mezi 5. a 6. raní, kdy se začne náběh vlastně vytápění po nějakém nočním útlumu. A sami jste asi dobře poznali, že se týká o teplotní dilataci. Tak, je to zvuk, jako když občas klepnete kladívkem do celové trubky, nebo když nahříváte kamna. Opravdu se jedná o teplotní roztažnost materiálu. Důvodem je špatně vytvořené dilatace potrubí. Jsou tam špatně udělané pevné body, kompenzátory, pevné body stoupaček mezi stropy, jo, bez možnosti dilatace. Chybí tam kompenzace, často to bývá tak, když se dělají podlahy nově, a zalejou se průchody stávající těma stoupačkama, vlastně tím stropem, a vytvoří se takzvaný pevný bod. Dalším problémem bývá teplotní nestabilita. Po vychladnutí potrubí při uzavření termostatických ventilů a při opětovném otevření třeba jednoho z těch termostatických ventilů dojde okamžitému nárůstu teploty a teplotnímu šoku a vlastně dilataci a způsobuje to tento typický zvuk. Častým problémem bývá vysoko nastavená ekviterní křivka. Je tam velký rozdíl teplot při náběhu. Zase tím, že mám vysoko nastavenou ekviterní křivku, skočím do předchozího bodu, lidi začnou zavírat ventily, vychladne mi potrubí a ten koloběh se tam opakuje. Takže tady vidíte, čeho se to týká. Určitě při instalaci nových podlah, nových stěrek doporučuji ošetřit tato místa. Určitě nezalívat, mělo by to být trvalé pružný, aby jsme tady umožnili kluzní připojení, žádný pevný bod. Jo, často to může být prostě způsobený i při té stavbě, že to zedníci prostě zadělali, nedali tam žádný tmel, zadělali to maltou, něčím podobným, a když tam byly ty klasické dvouregulační ventily Mayova, tak to nevadilo. Ale v momentě, když dáte termostatický ventil, tak v ten moment začne ten hluk působit. Takže na to si dávejte pozor. Jaké je řešení? Jednoznačně je potřeba odstranit předpětí potrubí, popřípadě doplnit kompenzátory. Zkontrolovat osazení těles. Když se mění tělesa, tak často ty montážníci tam dávají ventily, které jsou třeba delší, kratší, a trošku natáhnou ten radiátor k tomu původnímu potrubí, vytvoří předpětí, které pak způsobuje tu teplotní dilataci a ten hluk. Obnažit veškeré zalité průchody stropy a opatřit je kluzným materiálem, aby jsme tam vytvořili kluzný bod a ne pevný. Co je opravdu zásadní a stěžejní, je omezit změny teploty. Jde o to udělat správně a nastavit správně ekviterní křivku. A donutit ty lidi, aby ty ventily měly co nejvíc otevřený. Výkon těles je závislý ve větší míře na teplotě přívodu než na průtoku. Takže to je často problém. Když vy zvednete tu křivku,
tak ten výkon se vám mnohem víc zvýší, než když tam dáte větší průtok na tom telese. Takže opravdu citlivě s tou externí křivkou je potřeba ji nastavit, já říkám vždycky podle toho největšího stěžovatele. Když si přestane stěžovat, tak je dobře nastavená. Ale berte na paměti, že vždycky 4% lidí si budou stěžovat, ať je nastaveno cokoliv. Takže na to pozor. Důležitý je termohydraulický vyvážení soustavy. Souvisí to nejenom s tou hydraulikou, s tím vyvážením soustavy na správný průtok, ale i tou termikou. To znamená vyvážit to tak, abych správně nastavil tu ekvitermní křivku na vstupu na patě objektu. Tím docílím správný zdvih na termostatických ventilech. Je tam optimální průtok, umožníme vlastně plynulou regulaci termostatickými hlavicemi a omezíme zavírání a otvírání termostatických ventilů. To je vlastně cíl. Další problém jsou uživatelé. Pokud používají termostatické ventily jako on-off regulaci, to znamená odcházím z bytu, zavírám, přijdu, otevřu naplno, tak tím vlastně dochází k vychladnutí materiálu, pak rychlej nátop a samozřejmě dilatační hluk, který je s tím způsoben. Řešení pomocí teplotních můstků, to znamená, že někde v nejvyšším bodě vytvořím můstek, kde dám nějaký šroubení, který lehce natrhnu, popřípadě tam můžu dát RTL-ko. Samozřejmě lze to takhle udělat, abych docílil, že ta stoupačka je neustále prohřívaná. Ale je to řešení druhotní. Odstraňuje následek několik příčin. Takže já nedoporučuji ty teplotní můstky. Už z toho důvodu, že vlastně prohříváte neustále tu zpátečku, vlastně nahříváte celou stoupačku, tím pádem vlastně přehříváte ty místnosti a docílíte vlastně neúspor v té energii. Takže doporučuji spíš se věnovat té termohydraulice, správně nastavit ekvitermu a průtoky do soustavy. Tak a úplně na závěr, na shrnutí, co se týče projektování, montáže a provozu. Projektanti, doporučuji správně navrhnout dilatace potrubí, pevné kluzné body podle materiálu, jestli to je ocel, plast a tak dále. Pokud to správně neuděláte, může dojít i destrukci toho potrubí, nejenom k tomu hluku, ale doslova se to trhá v těch pevných bodech, se to dokáže utrhnout, to potrubí, hlavně u pastů, pozor. Doporučuju kompletní hydraulický výpočet, včetně přednastavení termostatických ventilů, aby nebyly nadprutoky. S tím hydraulickým výpočtem souvisí i dimenzování potrubí. Opravdu citlivě. Ty přípojky k tělesům 0,2, 0,3 metrů za sekundu maximálně. Stoupačky 0,5, 0,6 max. Opravdu se držet spíš 80 do 100, kilo, do 100 paskalů na metr. Pokud tohle dodržíte, máte optimální průtoky bez hluku i v tom potrubí. Nezapomenu na stabilizaci tlakové diference, správně navrhnout regulátory, správně umístit do správných míst. Správný návrh a nastavení křivky čerpadla, důležitá věc, ve spoustě projektů to chybí, tohle ta věc, jak mají ty montážníci z čerpadla nastavit. A nezapomenout na odplňování soustavy, ideálně potlakové, včetně dopouštěné vody. Z hlediska montáže, správně provést potrubí, dilatace, uložení potrubí, neukládat to, nezazdívat to potrubí vždycky do pružné pryže, do pružných uchytek. Čerpadla oddělit pryžovými kompenzátory, po případě na větší čerpadla, které se montují na základ, použít CM bloky. Přednastavit termostatické ventily podle výpočtu. Hydraulicky vyvážit soustavu, objednat si vyvažování, docílit toho, že ta soustava je bez nadtutoků. Vyvažovatel vám dokáže i správně seřídit oběhové čerpadlo. A určitě doporučuji 100% řádně ovzdušnit soustavu. Optimálně zahřát tu soustavu na 80 stupňů a pouštět čerpadlo, vypínat čerpadlo, ovzdušňovat, tak aby to bylo perfektně ovzdušněné. Z hlediska provozu je důležité optimálně nastavit ekvitermní křivku proto, aby regulace na termostatických ventilech byla opravdu plynulá, aby nepůsobily on-off regulací. Správně a neměnné nastavení termostatických hlavic. Prostě ji nechat na trojku a nehybat si. Nepoužívat to jako kohout. Ta hlavice umí sama zavřít, když potřebuje. Kontrola tlaku v soustavě. Pravidelně kontrolovat tlak, hlavně po vychladnutí soustavy v tom letním období, kdy může vzniknout potlak. Kontrola pravidelně expanzní zařízení, hlavně tlak plynu v expanzní nádobě. Pravidelně ovzdušňovat soustavu. To jsou takové ty základní body, které bych vám doporučoval po stránce projektu, montáže a provozu. Já doufám, že dnešní webinář pro vás byl přínosný.
A teď se přihlásíme zase videem s kolegou Vlastou Brožem. Vlasto, jak to vypadá s otázkami a odpověďmi? Děkuji, Pepo, za vyčerpávající seminář. Nějaké otázky přišly, trošičku jsme to přetáhli, tak já tady vyberu jenom něco namátkou. První otázka je dokonce adresná slide číslo 18, dopojný úzel, kde byl problém v tom, že by se nám mohl otočit průtok a vracet se vlastně teplá voda zpět ke zdroji. Což, a tady když to zkrátím, což takhle vybavit tento zkrát zpětnou klapkou? No, ta zpětná klapka nám samozřejmě pomůže v tom, aby se nám tam ten průtok neotočil, ale má druhý negativum. A to je to, že když se ten průtok neotočí, tak nám jde rovně do toho systému. A vlastně začne nám působit, že nám zvedne tlakovou diferenci pro ty termostatické ventily. Takže určitě tu zpětnou klapku bych tam nedoporučoval. Jo, radši oželím to, že se nám otočí směr proudění. Ale to je opravdu havarijní stav, to běžně by nemělo dojít k tomuhle stavu. Jo. To znamená, je to jenom neodborný zásah, že někdo zasáhne do té efektivní regulace a nastaví výš, než je třeba ta přívodní teplota. Jo. Tím pádem je ventil otevřený na maximum, ventily začnou zavírat, že mají hodně teplou vodu a sníží se průtok. Jo. Jinak k tomu nemůže dojít. Další otázka tady. Při zateplení objektu snížit průtok anebo snížit teplotu? Jednoznačně doporučuji snížit teplotu, pokud to lze. Jo, pokud máme možnost tam nainstalovat svoji vlastní směšovací stanici se svojí vlastní regulací, jste nezávislí na to, co vám tam bude pouštět teplárna a máte možnost si to naladit, tak jak potřebujete. A určitě dochází k větším úsporám energie. Pokud tuto možnost nemáte, tak musíte přistoupit k tomu, abyste regulovali průtok. Jo, a správně nastavit ten průtok na patě, tlakovou diferenci a tak dále. O tom už jsme mluvili. Tak a k té tlakové diferenci možná tady ještě navážu poslední otázkou, kterou jsem tady vypíchnul. Na jakou hodnotu nastavit regulátor tlakové diference, například DA516, při použití s trojcestným ventilem, po případě s dvojcestným ventilem? Vždycky ho nastavujte na tlakovou ztrátu toho konkrétního regulačního ventilu. Jo, tak aby nedocházelo k, když plně otevřete ventil, aby nedocházelo k přenášení té tlakové ztráty na sekundární okruh. Jo, vždycky by ten regulátor měl nastavený, aby pokryl jenom tlakovou ztrátu plně otevřeného ventilu, to znamená při KVS hodnotě. Tak to asi tak vše, ať to už neprodlužujeme dneska. Takže pokud byly další otázky, odpovíme e-mailem. Já bych vás ještě na závěr rád pozval na další 4 webináře ještě do konce roku. Příští úterý bude mít kolega Hečko zajímavý webinář. Je to spíš určený pro projektanty nebo montážní firmy, které dělají větší administrativní budovy, kde je chlazení a topení. Budeme se bavit o takzvaném changeover systému, kdy vlastně pomocí přepínání šesticestného ventilu můžeme najednou chladit a topit. Takže to bude určitě zajímavý webinář. A potom bude následovat další webináře až do 10. prosince. Takže děkuji vám za pozornost a budu se těšit někdy příště. Naschledanou. Taky děkujeme za pozornost. Držte se ve zdraví. Naschledanou.